Čus lidi, tohle je další nový vlog a dneska je 11:43, takže to je úplně nejvyšší čas otevřít si tady další adventní kalendář? Další okýnko v adventním kalendáři, dneska je 5. Ať je tam kinder. Já už jsem na něj měla, bohužel je tam ten, ono je to něco jako chocobons, je to tohle to, no. A jako není to špatný. Ještě než půjdu, tak se tady musím naučit vývojová stádia trestné činnosti. Ono to sice vypadá, že nedělám nic jiného, než že tady si čtu trestní právo, protože jsme ho měli... Kdy začínaly vlogy? Vlogy začínaly ve čtvrtek a zrovna v pátek mám prostě trestní právo, takže chápete, že se na to musím připravit trochu. A protože je dneska pondělí a tohle co mám až v pátek, tak mám čas si to buď celý projít, nebo si to prostě procházet postupně. A měla bych si třeba číst jako obchodní právo, takže to se třeba taky jako snažím se tak učit, ale to mě taky nebere, mě prostě úplně extrémně to trestní právo baví, takže jako mi nevadí si ho číst takhle úplně dopředu, takže tak no. Tak já už mám ten šampon, on je to takový jakoby mejdlo šampon, uvidím jaký to bude. A je fakt jako brutální zima, začínám přemýšlet o čepici. Tak už jsem konečně doma, byla jsem u tančícího domu, což je asi odsud půl hoďky cesty, šla jsem pěšky, protože jsem si říkala, že jsem prostě musím se taky trošku pohybovat. No a ségra dneska šla za anděl, ale bohužel mi jakoby prošla, takže asi až přijde, tak vám natočím, jak vypadala. No a já se jdu teď tady pustit do tohohle cukroví, protože vypadá hrozně pěkně. Hraju Hitmana, úplně nejlepší hra podle mě tohohle roku. Já jsem si koupila Hitmana teď na Black Friday, což bylo minulý měsíc, a hrála jsem ho, už mám dvě takový ty mise za sebou a já musím říct, že je to fakt jako super hra. Já jsem nikdy jinýho Hitmana nehrála, takže tohle je můj první Hitman a baví mě to hodně. Takže pokud si chcete zahrát nějakou super hru a ještě jste nehráli Hitmana, tak určitě doporučuji na Vánoce. Taková vánoční hra. Tak se jdem podívat na ségru, jak vypadá jako anděl. No, když si myslím, že si myslím, že by spíš měla být čert nebo Mikuláš. A co, jaký to bylo? Bylo to super, dobrý. Nakonec bylo. A co děti, báli se vás? Jo, já se hrozně bála. No já se nedivím, já jsem se tě taky bála. Ona byla celá zahalená. Já jsem měla jako všechno černý, že jo. Tak jaký jsi byl anděl? No jí trošku zamlkej, protože se nevěděla, co říkat. Vezmu tě do hlavy. Ale něco jsem trošku se... Já taky ne, na mě anděl nikdy nemluvil, jenom čert. No on tady nemluví, říkali mi taky, že nemám mluvit. Každopádně já jsem viděla Elišku, což byla čert. A úplně brutálně jsem se jí lekla. To je nějaký koš. To není koš? To je taková malinká tečka. Menovky. Zase, já už jsem se nedepsala matematika. Ale to asi není, to je na dárky. Mňam, to mám ve škole. Vyměním, ne. Je, mám černý, máš to. Vyměním všechny sluchátky, kostky. No, takže tohle to byl náš Mikuláš. A chápete, od té doby, co jsme velký, tak už to neslavíme, že? Ještě nějaký od babičky, tak to taky dostaneme nějaký drobáky a nějakou čokoládu a takovýhle věci, kterou pak sní táta. Nebo nějaký prostě takový nějaký ovoce nebo tak. No ale tohle je všechno pro dnešní video a uvidíme se zase zítra.